Lost Heaven, město, které se nachází na středozápadě Spojených států. Je to velice pestré město, které se nejvíce rozvinulo díky továrnám a přístavům, jež se v něm nacházejí. Avšak jako každé větší město má i svoji temnou stranu, ve které můžeme spatřit opravdu mnoho věcí. A jedna z těchto věcí je i mafie. A o té si dnes něco povíme, takže se pohodlně usaďte, dejte si něco dobrého. Já jsem Mafian Channel a vítám vás u nového videa. Dnes se budeme bavit pouze o sicilské mafii působící v Lost Heaven, jelikož o jiných mafiích v tomto městě nemáme skoro žádné informace. Na rozdíl třeba od druhé mafie, kde těch informací o různých organizacích máme opravdu hodně. A i celkově o sicilské mafii v Lost Heaven není taky nějaký převratný počet informací, ale budu se snažit tohle téma více rozvést. Takže první informace, které máme o sicilské mafii, pochází ze začátku 20. století a jejich součástí je zakladatel sicilské mafie v Lost Heaven Felice Peppone, v prvním dílu známý jako Don Peppone. Tento tzv. Don Peppone ve své době ovládal prakticky celé město. Měl pod palcem jak policii, přístavy, lodní dopravu, politiky, tak i dokonce některé továrny. Avšak v tom nejel samozřejmě sám a v jeho mafiánské rodině kromě spoustu pěšáků byli pro nás už více než známí Ennio Salieri a Sergio Morello. Tito dva v jeho rodině vykonávali funkci capo regime neboli kápo. Konec této rodiny nastal, když se Felice Peppone nedohodl s Enniem Salierim a Sergiem Morellem v jednom kšeftu. A díky tomu byl Enniem a Sergiem zavražděn. Tito dva si poté rozdělili město a založili si své vlastní rodiny. Salieri si k sobě přivedl Franka Collettiho, kterého si udržoval celou dobu po svém boku a vykonával funkci concilierio, tady dalo by se říct, že takového zástupce Dona. Také v jeho kriminální organizaci byl třeba Vincenzo, který se stal dodavatelem zbraní pro rodinu Salieri. Nejspíše si Salieri tyto lidi vzal s sebou z kdysi dávné rodiny, které vládl již zmíněný Felice Peppone. Ohledně Dona Pepponeho je v první mafii ještě jedna taková zajímavost. A to ta, že v misi Melouche v bance muž, který vypadá úplně stejně jako Don Peppone a mluví o založení zábavního parku v Lost Heaven. To jestli je to náhoda nebo se jedná opravdu o Felice Pepponeho se neví, přinejmenším je to velice zajímavé. Jeden z mála způsobů, jak by Felice mohl přežít, by byl ten, že nedohodnutí se na kšeftu a jeho vražda by byla jen sfalšována a Felice by to využil jen na to, aby mohl odejít z této nelegálního biznesu. A tak své impérium přidal svým dvou nejvěrnějším členům. Jenže tohle je pouze jen taková teorie, která nemusí být absolutně vůbec pravdivá. Abychom se vrátili zpátky k mafii v Lost Heaven, tak jak už jsem řekl, Ennio Salieri a Sergio Morello si rozdělili Pepponeho impérium na dvě části a založili si své vlastní rodiny. Ze začátku si hleděli každý svého, avšak potom každý z nich toužil po větší a větší moci. Těmto dvou rodinám tak jako spoustu mafií ve Spojených státech pomohla prohibice, na které tyto rodiny vydělaly spoustu peněz. A nebyla to jenom prohibice, ale spoustu dalších jiných kšeftů. Mezi rodinou Salieri a rodinou Morello se pomalu ale jistě schylovalo k válce, která nakonec vyvrcholila v smrt Sergia Morella a jeho bratra, díky čemuž Ennio Salieri získal celé město, ale ne na dlouho, protože díky svědectví Tommyho Angela byla tato rodina z velké části zlikvidována a ten zbytek to měl velice těžké. Mezi tento zbytek rodiny patřil třeba barman Luigi nebo již zmíněný Vincenzo. Ten povolá do Lost Heaven svého synovce Marka Ruseta a ten má později pracovat pro zbyteček Salieriho rodiny. Jenže to se nestane, jelikož Marco Ruseto odcestuje na přání Vincenza do Empire Bay, kde Marco nakonec po hodně dlouhém snažení zařídí smrt Tommyho Angela. To, co se stalo s Vincenzem a s malým zbytkem této rodiny, říct jistě nemůžeme, ale nejspíše tento zbytek rodiny byl pozatýkán anebo se snažil utéct do jiných koutů Spojených států. Jaké rodiny v Lost Heaven následovaly, už nevíme, ale rozhodně tam potom nějaké byly. A to by bylo z tohoto videa vše. Já vám děkuji za shlédnutí, popřípadě like a odběr. Budu rád, když mě začnete sledovat na mém Instagramu, odkaz na něj máte v popisku videa a já se na vás budu těšit příště.